točíš na nohy. Ještě mám malovat. Já tož ne. No, takže čau. Jsme si dali z Jíčo takový hez, že sníme kus citronu. Jakože citron. Nevím, jak víte. Děkči, natočíš půl hlavy. Dobrá. Jdem. Ale to nedám celé do pusy. Budeš muset. Ne. Jo. Ne. Bude to tam větší. Ne, máš na tom větší. Třik. Dva. Celé, jo? Jo. Tři, dva, jedna. Teď. No, dělej pak. Mucha. Jo, mucha. No, tak pojď, jo. Tři, dva, jedna. Teď. To se tam? Jo. To vyplivne. Nevyplivuj to. Pecky. Jo, pecky. On pesla ne prsty. Kysela. Jo, Kani. Ty se tak nedáš?
Mhm. Když si natočíme zase něco, no? Že to zvládnu. To video má 5 minut, jo? Jo, jo. Tak zamávám. Čau.